V pondělí 28. října jsme si připomněli výročí 95 let vzniku samostatného československého státu. V rámci tohoto výročí jsme uctili památku 9 padlých legionářů z obce Lány, kterým na místní kapličce byla odhalena pamětní deska. Pietní akt začal krátce po 3. hodině slovem starosty Pavla Šubra. Ten nám řekl, co předcházelo tomu, než byla deska zhotovena. My jsme se rozhodli, že pamětní desku sem umístíme na kapličku do Lánu někdy na jaře. Byla to iniciativa pana Vlastimila Hrnčíře a já mu za ní moc děkuji. My jsme potom začali vlastně zjišťovat, jestli údaje v kronice odpovídají tomu, co je v různých archivech, takže já jsem se obrátil třeba na ústřední vojenský archiv o to, aby nám zdokumentovali, zda ta jména jsou v pořádku, že zda jsou v pořádku datumy narození a úmrtí. Tam dost věcí dohledali, některé bohužel ne, takže pan Hrnčíř dohledával v okresním archivu, kterému bych chtěl také velice poděkovat. No a potom, když už jsme měli jména hotová, tak jsme začali jednat o tom, jak by ta pamětní deska měla vypadat. Tam jsme hodně spolupracovali s panem Jaromírem Veverkou, kameníkem z Miletína, který měl i různé vzory desek, takže jsme se nakonec rozhodli, že ta deska bude vypadat takto a potom už jsme s Městským kulturním střediskem připravovali pozvánky a jména těch, které pozveme sem na tento pietní akt. Jako další vystoupil podplukovník Miloslav Báča z krajského vojenského velitelství a poté podplukovník Vilém Janouch z československé obce legionářské. Oba tito pánové připomněli důležitost první světové války z hlediska formování států. Nechyběli zástupci Českého svazu bojovníků za svobodu a potomci legionářů. Vyčerpávající množství dobových informací jsme se dozvěděli od historika Jana Čečetky ze státního okresního archivu v Jičíně. Kolik času zabrali přípravy? Trvalo mi to přibližně asi týden, než jsem shromáždil materiály, než jsem dal dohromady zdroje. Takže většinou se orientuje na fondy, které jsou nazvány archivy obcí, které shromažďují materiály od roku 1850 až do roku 1945. Tady je základním materiálem patrně kronika a potom zápis zasedání ze schůzí. Aby to pro ty posluchače bylo zajímavější, sahá se třeba i pro materiál, který se týká spolkového života. No a pak nalézáme věci, které vznikly tematicky, které jsou třeba z úřední činnosti určitého muzea, kde jsou schovány různé pohlednice, korespondence, dopisy, vzpomínky. K vidění byly i dobové fotografie od lužanského rodáka Karla Podlipného, ukázka z publikace paní Janků o legionářích Jičínska, výtah z kroniky obce z let 1914 a 1915 nebo korespondence místních občanů. Vlastimil Hrnčíř, autor publikace o Lánech, nám řekl, co bylo impulzem pro tuto událost. Lány jsou téměř poslední obcí, která nespomíná trvale na ty, kteří odešli do první světové války, a v té publikaci jsem to už zmínil. Potom jsem objížděl obce, fotografoval jsem všechny ty pomníčky, ty desky. No a pak vstřícnost pana starosty, ta byla impulsem, protože se všechno rozjelo, oprava kapličky, nový zvonek tady a teď to končí vlastně tou pamětní deskou. Pamětní deska, kterou všichni vidíte před sebou, nám bude navždy připomínat právě těch 9 lidí, kteří položili život v době první světové války. Já ještě jednou přečtu jména všech 9. Byli to Josef Becker, František Fetter, Rudolf Ludvík, Jan Mach, Josef Materna, František Merta, Antonín Pačesný, Jaroslav Pačesný a Josef Sitař. Čest jejich památce.